Chlapci, pánové, moji přátelé, moji spřízněnci, moji fanoušci a nefanoušci. Tohle je tým, tohle je jedenáctka vyvolených. Pořídil jsem i Turama semka, protože jsem si nemohl pomoct, prostě chtěl jsem Turama. Ale na koho upřeme dnes zraky? Je Gertruda, je Kroc, je Bergwijn a je Xavi Simons, jo? Čtu to špatně, jakoby schválně. Tahle karta si pro mě určitě dneska nachystala plán na kamečku. Tak jsem velmi zvědav. Nechtěl jsem ty vole ještě jako pouštět dál, když je, protože se mi tam nelíbí žádný STčko a podle mě ani Bergwijn, ani Simons prostě nejsou STčka. Takže jsem nechal to, co jsem měl. Cantona nám padl vlastně. Nějak předminulej týden, nevím. Asi předminulej, takže toho necháme. Ale budeme tady vyzkoušet 4 TOTS Eredivisie kartičky. Do Fučems. Tady do tohohle nepadla ani koruna. I když se to možná nezdá, tak v tomhle týmu jsme doslova za nula peněz. Nula halířů. Je to ně. Xavi. Ano, ano, Simons. Ale zcela upřímně, kokcu pěkně. Na. Já mu to zkusím stopnout, jo. Social. Co máš za tým, chlape? Basic Ederson, polovina basic obrany, basic Neymar, tohle by neměl být úplně nějaký velký problém. Yes, sir. Do základu. Jaj. Kenny Dalglish. Pojď, Kenny. Dobře, kokcu. Amo. Nesta Marquez. Ovajran R9 červený Mbappé Jarzinho. Pěkný. Kamo, co mám s přepínáním hráčů? Erik. Výborně. Jo. A běž. Kenny Dalglish. Tak uvidíme. Ramos? Ramos? Jde za tebou, no, Ramos. Nice. A kokcu má sílu střelit asi 68, malý tam to tam neuvěřitelně zase. Jako free viny neexistují, ale. To můžu potvrdit. Aj. Kámo, tak ty máš doslova Chulita a Dýňa za asi dohromady 30 milionů a pak tam hraješ 88-čkovýho Bapého. Ano, Eriku. Jako pátek večer asi musí být celkem tryhard. Pokcu! Komnu. Jsem netrefil zelenou, ale nevadí. By to mělo být jako jednodušší už jenom kvůli tomu, že jako lidi rašují a mělo by být jako víc rage quitů a podobně. Kom.
No pojď. No hurá. Před startem. Ale pokud uvidím to, co minule, tak jako... A ona tohle, ale na to na výborné, on je kladivo. Berguin! Dobrý. Ne. Gol. Vamos. Yes. Kokcu. Amo, Lafonte, ale vol, já nevím, to jde prostě téměř na tebe, ne? Vamos. Vůbec nebyl špatný na to, jaký měl tým. A co to je, co je tohle? Driven. Co s něma jak dělá, co si s něma můžu dovolit. A teď už přece jenom ty vole s něma už si věřím, no. Suvi. A on to ten soupeř vlastně jako může čekat, ale stejně jako ne, proti tomu jako nic extra dokáže udělat. A tohle je Trophy Titans R9, no. Pomnu! Ne, tohle vole, to neudělal to dobře, vole, ale vyšlo mu to. Zadarmo, kámo. Ty vedeš úplně zadarmo. Za nic. Že má takový dělo ten Bergwijn. Hele, streamer proti streamerovi. A má player lock. Jaj, ty vole, tak ten mě vykoupal dobře. Kokcu! Mámo, trefuje doma 10 z 10. Ježišmarja, jenom jak jsem ho bejtnul na tu jednu stranu. A podobně. Nevím no, jakože 80% jako mých soupeřů ve fučem vzdělá prostě tohle jenom. Že běží po té lajně a dává to pod sebe. Kámo, co mám s tím překlikáváním? Nice. Není to ten stejnej? Jo, tady s tímhle už jsem hrál. Jo, to je ten s tím Trophy Titans R9. Nebyl.
Ty krávo. Ajaj. Krásně dal Gliš. Ano, Eriku. Ukaž, co máš. No to Ederson napotkám tak po 16. už. Kokcu! Běž. Nice. Běž. Ano. Střívej. Kamo, když se to trefí na zelenou. Ten nár do kříže. Ten laf nic nechytne prostě. Box. Ravena AS. Čau Proglo. Xavi Simons! To on to fakt vyhrál. Xavi Simons vyhraje hlavičku s Ivobim. Ale jinak jako ve vápně zakončení super. Nevybavuju si vůbec, že by něco misoval. Šaví. Kámo, ten kokcu. Tak pojď kokcu. Dobrý tým. I'm scared. Tohle golu nemám úplně radost, kámo, ale... Dobrý čověče, tyhle po dlouhé době snad na obou dvou účtech. Jenom škoda, že to nebyla 20. A jdeme na to. Hele, v rychlosti k týmu. Kokcu, 23 tisíc. 10 z 10, 27, sorry, je to stejný. 10 z 10. Kolik má gólů? Jenom 9, já jsem čekal, že víc. Jinak všechno to bylo, ale myslím za vápnem jako těch 9 gólů. 6 asistencí. Nice. Bergwijn. 8 gólů, 10 asistencí. To je fajn, člověče, na to CMko. Tam tolik jako gólů třeba nedávám, protože on nemá ty trively. Nebo jakoby nemá tu sílu střely dobrou. On má 98, takže se daleko víc vyplatí střílet s ním nártem. Xavi Simons. Hele, celá upřímně za skoro 800k jako asi ne. Nějakých 450 by mu jako slušilo asi víc podle toho, jak hraje. Nemá ani jako nějaký staty, má jako dost porovnatelný staty nebo stejný staty, totožný staty s Bergwijnem. Co se týče jako gólu a asistencí. Ale jinak jako nic extra to zas tak jako nebylo za 800k, no. A Gertruda, hele, Gertruda taky 10 z 10, pánové, za 60 tisíc, tohle je prostě top stoper. A dokáže úplně v klidu jako toho fullbacka. Kolik tady mám těch player speaků? 8-4 plus, hodně. Oh, že wow. To je hrozná fotka třeba. Trap. Jo, tohle už jsou food champs, dobrý. Pomijáka tocka. Fodas. Fodas, kají. Herman, no, 8-8, hele. Ale teď, kluci. Players Picose. Oh.
Dívej se, kdo přišel na Totsprem. Tak, já přesně vím, s kým už budu střílet. Komnu. Nice. Druhej. Čili chci Decheu nebo Taverniera? Možná Decheu na Totsprem? Nevím, jestli Taverniera někdy vůbec využiju. Tak já si taky myslím, že Decha. Jako on pravděpodobně bude jako v tomhle třetím piku, jo? Jak kdybych to neříkal. Tak Danilo. Ale Bernardo W, čověče. To 100% vyzkoušíme, bude výborný na tom CM-ku. To je asi ten nejhorší balíček. Inform. Zlatan. Tak ne. Svanberg. 8-6, dobrý. 8-6, dobrý, řvát nebudu. Vezme 5x8-4+. Říkaj mi, že tam prostě nepůjdu tocku, jako. Jo, prostě přišel Ronaldo, no, z velbloudí ligy. Kolik stojí? Jo, on nic nestojí, to je untradeable. Nevadí, otevřu jenom dva. Kámo, neříkej mi, že no, vidím tocku prostě v těch pekách. Pedri, 8-5, vole, patka! S Pedri mají, 125 kápek, number 2? Kámo, budu otevírat, dokud mě nepadne tocka prostě z normálního balíčku. 8-4! Co jste se zbláznili, ne? GL. GL. No, to je úplně to stejné, co včera, pičo. Může to ještě něco zachránit? Jedině Turam. Jestli tam nebude Turam, tak je to L. Dělej, kurva, vařím. Ano, nechte ho vařit.